Dobrý večer. Děkuji uctivě, dobrý večer. Děkuji. Děkuji uctivě, dobrý večer. Četl jsem, jak spoustu žen mladých, středních, starších deprimuje vlastně jejich dojem ze sociálních sítí, z Instagramu, Facebooku, TikToku, všeho, protože vlastně tam mají pocit, že všichni žijou šťastně, hezky, krásně a oni mají trauma, že chtějí taky vytvořit takový svět a nejde to a tak dále. No nejde to, ale dámy, to se nedeprimujte. Nesmíte věřit reklamě jako záznamu reálného světa. Já si to pamatuju i na starý reklamě, vždycky, když byla ta reklama z rodiny, třeba peřiny, oni měli takový bledě modrý a tak to jako letělo tím vzduchem, čistý okna, radostný, děti, táta s mámou výborně naladěný. A já na to vždycky koukal, taky jsem jako mladý přemýšlel, tohle je normální rodina. Tak to já žiju v úplných katakombách teda. Už jenom ta peřina, jak byla, já se probudil ráno mokrej, spocený, že jo, smradu plná ložnice a tam hábána. Ne, to nejde. Naopak, vy si musíte říct, že to, jak žijete, to je výborný a je na to jednoduchý recept, já ho mám leta. Hned, jak se ráno probudím, tak si řeknu zase bezvá, díky. Je tady pan Orvárka. Je, dobrý večer. Jak se máte? Skvěle, no. Prosím vás, tak to je start letadla. Protože mají letiště takhle dobře u pláže, tak se podívejte, jak vypadá takovej start letadla. To mně přijde jako opravdu super atrakce, pokud si chcete v létě užít. To je jako výborný nápad. Udělat letiště takhle blízko. Saint Martin, no, na svatý Martin. Tak. Strážníci nasadili těžký kalibr na opilce, povolali jeho maminku. To nic horšího mu udělat nemohli. Další. Šok pro ženicha, krátce po svatbě zjistil, že jeho manželka je muž. Osobně se přitom stýkali celý rok. Jsi puntíčkář nějakej, ne? Pohádce s manželkou se musel projít, ušel 420 kilometrů. Pakže manželství není zdravý, no. Opilec se vloupal do auta v Litvínově, než stačil něco ukrást, usnul. Tak to už krát v posledních silách, to nám stačí, to by bylo všechno. A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vilma Cibulková. Známá česká herečka Vilma Cibulková k nám zavítala, což nám dělá radost. A já jí za to dokonce dám tady napít vody. Dobrý den, Vilmo, jak se máte? Dobrý večer. Vypadáte výborně. Děkuju, vy taky. Jo? Ano. Já taky, jo? Ano, ano. A přitom já jsem dneska měl takový středně průměrný pocit. Já jsem, jo, skutečně. No, já jsem taky nemohla. Jak nemohla? Nastartovat takovou tu komickou notu, no. Jo, nastartovat ráno. Ano. No jo, no tak jestli záleží. Mě totiž dnes mezi druhou a třetí, já vím, že se to do show netahá, ale zemřel mi jeden člen rodiny, zvířecí rodiny. Pardon, jsem, trošku záleží i na druhou. Musím to říct. Já budu plakat. Ne, nemusíte. Ne, tak... Ne, to by bylo špatné, kdyby se to rodiče dozvěděli přes kamery. Já jim to teprve odjedu říct. Jo, ale je to některý z těch zvířat, co jsou ano, přátelé ano, člověka. Není ano, to nějaký užitkový zvíře? Ne, běhá mi jako podvod. Nejde o slepici třeba, nebo o něco. Jde o slepici, jo? Mám to někdo řekl? Ne, ale vy jste přišla. Ale já jsem to nikomu neříkal. Ne, ale jak jste přicházela, já jsem si říkal, snad jí nezemřela slepice. Ne, tak upřímně řečeno, já jsem to řekl, protože slepice mě přijde velmi jako nesmutečný zvíře.
Víte, je to užitkový zvíře, snáší vejce, no a pak se udělá polívka taky a tak dále, že jo. A já jsem jako malej viděl příbuznýho, který dal na špalek a usekl jí hlavu. Já jsem to taky musela u nás na vsi dělat. A vy jste ze psi, ne, to přišla paní sousedka Dvořáková, ona mi říká paní C, a když si prostě přišla a říká, má takovou měnou vadu řeči, a přišla a říká, Dvořák je v lázních a potřebujeme popravit kohouta, a vy jste z toho venkova, tak musíte pomoct. A říkám, ne, paní Dvořáková, já běžím Markýza de Mertej, hraju velmi to, musím do divadla pod Palmovkou. Nedala si říct, pak jsem se vymlouvala na to, že mám tupou sekeru. Nedala si říct, když jsem se vymlouvala, že umím sice porazit, nebo jaksi užitkové zvíře, jako je králík, byť nechci nikoho rozesmutnit, i stahovat rychle do 2 minut, aby se mi nepotrhal, že? To jsem všechno zvládala v dětství, ano. Tak... Ale slepici ani kohouta jsem v životě nevraždila. No tak jednou jste začít musela. No, takže 2 hysterické ženské, paní Dvořáková držela, řvala, tňete. No a já jsem tňula. A ono, ta sekera byla tak strašně, Dvořák prostě nenabrousil sekeru a byla tak strašně tupá, že jsme ho už vejkali. A teď paní Dvořáková řvala, já jsem řvala, kohout řval, byl to strašný mord. A vy žijete pořád v domku, ne? Ano. A pořád si tak hospodaříte trošku? Ano, stále. No to je ale výborná věc pro psychiku. Ano, geniální. Ano. Že jo? Ano. A jak dlouho takhle bydlíte v domku? Vy bydlí... 32 let. 32 let a to je někde na kraji Prahy, ne? Ano, Praha 9. No tak to je krásně, tak vy svým způsobem můžete pořád ty své zkušenosti z venkova využít, že jo? Já je využívám. No tak jako... I na divadle. No ale nemůžete truchlit kvůli slepici přece. Ale ne, to byla... A oni nevypadají chytře, ty slepice. Ona byla mazlíček. Jak mazlíček, je to nemazlivé. Jako holoubátko. A teď oni mají takovej ten vytřeštěnej kukuč. Ne, to nebyla obyčejná slepice. Ne, jaká? Hedvábná. Hedvábná? Ano. Jako to nějaký druh? Ano, nesla takovýhle vajíčka. Čili neužitková. A jako hedvábná je druh jako kvůli peří? Nebo? Ano. Jo? Ano. Ve své podstatě je takhle malinkatá a jinak je takhle velká. Byla. No, kolik jí bylo? Já nevím. Jak to? Já jsem si ji pořídila od jednoho pána. No, ale jsem měla... si ji vyprosila. Já jsem ji prostě si ji vyprosila a ona to... No, jak dlouho jste ji měla vy, ale? Půl roku. Tak si zjistěte, jaký... Jsme hrozní hospodáři. No, tak se pojďte, jakýho věku se dožívají. Ale ne, se dožívá tak ona nastydla roku. Pravděpodobně. Ona nastydla. Slepice? Ano, ona nastydla, protože byly deště, už jsme v tom monzunu. No tak monzunu měla kůrník, ne? Ano, měla, ale už to nezvládla. Jakože byste jí tam dala radiátorek, jako? Ale i to mají. I to Oni mají vilu doma na zahradě, vilku. Pojďme k tomu pro Artu. Pane Jene, pojďme se domluvit. Proč tady? Ano. Dobře, řekněte o pro Artu, ale stejně mám hlavu plnou slepice. Přesně. A až přijdu domů, tak se podívám na hedvábný slepici, jakýho se dožívají věku, třeba se dožívají 3/4 roku. Ale zapláčete, jak jsou krásní. Skutečně. Já kvůli slepici, myslím, těžko bych se rozbrečel. A oni mě dost naštvali jako mladýho. Já je mám vychované. Taky vám skákal kohout na hlavu? Ne, kvočna. Kvočna, mě kohout. Ano. Já vlešel do kurníku a letělo to na mě. Viděli malý, já byl hedvábný chlapeče. Ano. Umím si to představit. A tyhle kurvy hnědý se tam To já jsem sedla na bobek na dvoře, že jo, chtěla jsem se vyčurat a už jsem ho tam měla. Jo, kohouta. Ano, kohouta. Global. No, ale ty jsou ostrý kohout, že to. Velmi, velmi. Ale kohouta vy vraždíte ochotně, ne? Ne, tenhle ten je ochočený a ten se dá pohladit, že remizu. Jo, ano. A kokr há ráno? Ano, velmi. Kolik? Sousedům to vadí. Neustále teď, protože ji hledá. No teďko, ale jinak normálně měl nějaký čas. I předtím, protože ji zase příliš miloval. Vy máte tu drůbež nějakou narušenou tam? My se do sebe zamilovali, ta umřela možná zoufalstvím nebo touhou. On jí Jo, takhle. Uhnal. On jí uhnal. A teď se ukokrhá sám. A co tam máte ještě? Máte nějaký zbytek ještě v drůbeži? Ne, ano mám samozřejmě ještě jednu slepičku. A jinak mám 38-letou želvu. A zbyly mi ještě pár koček.
No, ale... Mívala jsem jich víc, teď mám jenom tři. Tak. Tři, no ano. Tak to je normální takový. Takže tak, pojďme k tomu dobře, pro Artu. Pojďme pro Artu. Já mám za úkol, ale nejsem ani mluvčí, nejsem ani... Ano, připomenout jenom. No. Připomenout veřejnosti, lidem, zájemcům, že právě probíhá 21. ročník pro Art Festivalu, což je festival, jehož jaksi otcem myšlenky je Martin Dvořák, který ho kdysi založil, a jde o díly, workshopy, balet, tanec, hudba, ty jsou součástí zpěv, toho festivalu. Ty jsou součástí tohoto festivalu, hudba, zpěv, divadlo, kreativní psaní, foto, video a tak dále. Umělecká tvorba ano, ve všech žánrech. Teď to proběhlo na Kačině, v červenci bude v Praze, v Brně, vždycky čtyři dny po čtyřech dnech. Já mám Slavonice v srpnu, před námi Slavonice je Jičín. Jsou krásné. Slavonice jsou nádherné, moc se těším. Před námi je Jičín a poslední je v Olomouci poslední týden, září, říjen, v říjnu. Ale co tam budete dělat vy? Já? No, no tam a budete... teď se zasmějou. No. No. Ne, ale vy tam budete učit herectví nebo co? Já... No tak je to tak nazvaný, je to takový workshop. Ano, je to takový. To znamená, workshop. Pokusit se může, kdo má. A já si s nimi budu hrát. No. A vy to děláte poprvé taky, že? Ano, dělám to poprvé. Poprvé. Mě by zajímalo to složení, vy máte už trošku. Ne, právě, takže já jsem zvědavá na to, jestli se mi tam sejdou všechny generace. No a teď tam budou muži, ženy, mladší, ano. Starší, to je to už. Já se přiučím, já se i přiučím určitě. No. Já jsem zvídavý člověk, to bude pěkné. Zas zvídavý člověk? Ano, dáme. V jakém oboru nejvíc tak? No nejsem bojér, jestli ne, tak já, myslíte. Tam jsem nezamířil ani náhodou. I když. Ne, tam jsem nezamířil. Postavit si auto před panelák. Jo, to jako, že byste chtěla nějakou hloubkovou deziluzi, jo? Ne, párkrát se mi stane, že občas sleduju, jak ty domácnosti vlastně dělají, jak se pohybují ve stejných vzorcích. Ano. Jo? Když se rozsvítí, pak věší to prádlo na balkóně. Vy máte nějak šťastně položený ten domek, že vidíte takhle? Ne, já nevidím do paneláku, ale občas třeba, jako když zaparkujete někde před supermarketem a ty jsou obklopeny paneláky. No, no a když mluvíte o zvídavosti, co je taková oblast vaší tradiční zvídavosti? Jako? Všechno. No to není možný všechno. Všechno, jsou takový hltáč. Jo. Mm. Jako hrtáte prostě všechno. Ano. Vy pořád hodně hrajete, že jo? Čím jsem starší víc, no. Že jo? Mm. Teď toho je dost. No a co teď? My jsme udělali překrásnou věc. Jo. 3D kampany v Žižkovském divadle Járy Cimrmana s Martinem Vokounem, Agnus Dei, Kája Půčková a Eliška Nejedla. A hrajeme, diváci jsou na jevišti. Jo, a to nemám rád. Nemáte? Já jsem máte jednou byl úzkostě? Na tom jevišti jako divák. Tak máte úzkostě? Ne, já jsem šel do divadla a oni mě takhle vzali na to jeviště. A co jste udělal? Ne, byl jsem nasranej, no. A vykřikoval jste tam? Ne, já jsem to otrpěl a už jsem tam nikdy nešel do toho divadla. Ale já jsem neplánoval být na jevišti, já chtěl být... A tady je to krásný, tady to krásně koresponduje. Já chtěl, no já vím, ale já jsem šel do divadla jako divák, já nechtěl být součástí žádného představení. A kdyby mě řekli, chcete na jeviště nebo do hlediště, tak já bych řekl do hlediště. Nejste rád viděn. Ne, tak když jdu do hlediště, no tak nejdu na jeviště. A oni tahli na jeviště. Že jo, to se hercům stává, že jsou neradi vidění. Stává se vám to někdy? No tak to bych musel být jako komplikovaný případ. Jo, aha. Protože to jako u herce moc nejde, nebo že by nebyl viděn, ale nedívám se na sebe. Jo. Herci se na sebe některý dívají, což je jako jejich věc, ale já to nemůžu. Vy se na sebe díváte? Ne. No, tak ráno v tom zrcadle musím, že? A pak večer. No, já to ráno jen tak přelítnu kontrolně. Jo. Si řeknu, no, pořád pěkný a jdu. Ano, no. Přesně. Ale tak vy máte trošku, že jo, tu práci, tak ano, ano. To znám, čili poledne. Ano. Kolik stáváte? Já? Když se zbudím. Ale to je různý, no, tak... No, když říkáte v poledne, já stávám v půl páté. Vy stáváte v půl páté? Abych to stihla do toho poledne. Já někdy stávám, protože jdu čůrat a pak ještě dadám. Aha, tak nesmíte pít večer, už jsme starší. No, můžu pít, ale pak půjdu víckrát, nebo dřív ještě. Ano, ano. No. A jenom, že já největší žízeň mám večer. A kolikrát chodíte? Cože? V noci kolikrát chodíte? Jednou, tady je to jak na vyšetření.
A někdy ani jednou, někdy dvakrát. Ale teď se vás zeptám skutečně, než jste začali točit ty lišáky, vy jste jezdil na koni v té době? Ano. Aha, já jsem jezdil poprvé na film Na Žižkově válečném voze. Aha. No, zkoušela paní režisérka Plívová na to Kluky z venkova, nikdo to neuměl, ano. Tak musela vzít Pražáka, já jsem jí to pořád opakoval, protože ona mě pořád říkala, ty jsi z Prahy, ty nevíš, jak to chodí na venkově. Já jsem říkal, jste měla ty venkovský chlapečky, tak kde jsou s těma koňma. Uh-huh. No, to jste si musela vzít Pražáka. A já jsem se chtěl zeptat, kolikrát vy chodíte? V noci? Nechodím. Vůbec? Mm-mm. Ženy to mají lepší. Až když stávám, no. Takhle, on už taky nikdy nechodí, ale není to, že by neměl. To zjistí až ráno. Že je víc, než spocenej. Jako. Tak v téhle fázi zatím nejsem, ale... takhle, já většinou si pak ještě lehnu a dodám. A víte, co já mám hrozně rád? Co? Po snídani si jít natáhnout. To je pěkné, že? Co? Že je to pěkné. No to je nádherný. No, děláte to taky? Až po obědě. Po obědě taky. Čím jsem starší, potřebuju už těch 20 minut, já tomu říkám dokument, tak už se protahuje na tu hodinku. Ne, po obědě jdu taky. Když můžu. Já vás jdu po každém jídle. Jo, takže... Po snídaní, až... po obědě a po večeři, no. Po snídaní na chvíli, po obědě díl a po večeři, to se to vleče až do rána. A na představení to je dobrý. Ne, já při představení jsem úplně vyčerpaný, zívám a tak dále, to nemáte? Ale to se mozek připravuje na jiný druh myšlení, on potřebuje hodit kyslík do ano, on se chystá na adrenalin, ano. Tak prej. Proto člověk zívá. Pak no, nevíš, tam vybuchnu do slova. Ano, vybuchnu. To si dovedu. A pak se schoulím jako ta vaše hedvábná slepička a jdu domů. Neříkejte to. Proč? Protože budu plakat. Ať já jsem živej zatím. Vilma Cibulková. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Roman Vaněk. Roman Vaněk, jak bych to měl říct nejlíp, že jste gastro manažer, nebo jak to mám říct nejlíp? Gastro? Já nevím, já jsem Roman Vaněk. No. Roman Vaněk, no ale gastro manažer. Tyjo, to je debil. Který vydal nejvíc kuchařek vlastně. Já nevím, jestli jsem jich vydal nejvíc, ale... No, ale hodně, no, kolik jste jich vydal? No teď píšeme 25. 25. Tady máte teda jednu... No ale důležitý je říct, že vy nejste kuchař, jako byste se to sice vyškolil a naučil a vystudoval. No, Ale vy máte vlastně pestrou tu minulost. Já jsem koukal, že u vás... To je, jak kdybych byl nějaký vykradač bytů. Ne, to ne. To ne, ale ne, tak myslím po roce 89. Co bylo první, co jste dělal? Po roce 89? No, no dobře, tak po roce 89, ne, v roce 89 ještě. Ne, tady máte teda něco ještě z naší zahrádky, tady je kousek vidět toho, co jsem dělal. Aha, jo. Jo, jo. Jestli dovolíte mezi tím, co si to budete prohlížet, jo? Vilmo, upřímnou souseda za tu slepici. Prosím vás, už to nerozebírám. Promiňte, to se slušalo. No, jestli chcete, já se na ní můžu podívat, na tu slepici. Vilma jí má sebou? Už ne. Ne, já bych si tam zajel pro tu hedvábnu. Já jsem ji ještě neměl, tu hedvábnu. Oč víc jsem se snažila to potlačit, o to rychleji to zajel. Já vím, ale... Jo, to je krásný, ale... To je krásný, tady je Jacker na hradě, když tady byli za Havlem. Tak tohle jsem dělal v roce 89. To jste fotil vy? Ano, to jsem fotil já, jo. No to je krásný. Ano. No ne, tak víte co, protože... posledních 30 let, posledních 35 let, většina rozhovorů s novináři začíná tak, pane Vaněk nebo Romane, tak ty jsi fotil. Ano. Nebo ne, tak ty fotíš, ty jsi fotograf. Já říkám, děkuju, to je krásný. Nemáte za co. Ty jsi fotograf, já říkám, ano, už 35 let si fotím na mobil jídlo. Na mobil, jasně. Já už 35 let fotograf nejsem, ale tohle z toho vzniklo takovou... No ale byl jste teda fotograf, no, to jste dělal. Potom?
Potom jsem vlastně odjel do Brazílie vydělat si na foťák. Jak se to dělal v Brazílii? Začal jsem dělat obchod. Jo? Aha. Zahraniční obchod a s tím teda, ježišmarja, jsem byl ještě blbej. Tak jsem odjel dělat obchod do Brazílie a tam jsem se zdržel 17 let, jako neúplně, já jsem pendloval mezi... Ale 17 let trval ten biznis. Jo, a mezi tím ještě jsem si střihnul 11 let obchod s Čínou. A potom a s čím jste obchodoval? S botama. S botama? Jo, já jsem vždycky nakoupil, prodal. Ano. Ne, ale počkejte, to vidíte, jak to máte pestrou tu minulost, já to věděl, já jsem to četl. No, čili fotografoval, pak jste dělal obchod, biznis normální a pak, jak jste dospěl tady k tomu světu gastra? A jak to jídlo šlo vlastně celou dobu vedle mě, tak jsem se jednou vlastně vrátil z Brazílie a Janička, moje žena úžasná, říkala, hele, babička vystříhla něco, já nevím, v Květech, ve vlastně, já nevím, kde. A tam bylo napsáno Jirka Štyv, že jo, tehdejší šéfkuchař Alcron, legendárního, pořádá kurzy vaření. Aha. No a v tu ránu, jakmile jsem padnul na krovky, vrátil se zpátky, do reality, tak jsem říkal, ježišmarja, tak tam já potřebuju. A pak to trvalo asi půl hodiny, než jsem mluvil s tím Jirkou a pak jsem začal chodit vlastně k němu na kurzy. Čili vy jste chodil na kurzy, on mě dělal Falkronu přímo? No jo, jasně. To byly vlastně úplně první kurzy, který od Viléma Vratce tady byly. Tady byly. A bylo to úžasné. Tohle je moje? Tohle je vaše, já jsem se z toho chtěl napít. Mě to chutná víc pro ty hosty, než to moje. Znáte to? Pro hosta to chutná líp, no? Tak samozřejmě. Ne, ale tak... Skvělá voda. Vy jste se začal, no to pardon. Je... Pardon. Moje matonka, čověče, myslíte, že bych vám dal nějaký aušus nebo co? Já věděl, že přijdete, říkal jsem, dejte mi dobrou matonku. Děkuju moc krát, tohle je krásný věnování. Nemáte za co. No a teď mě řekněte, vy jste teda byl na těch školeních, ale začal jste se vlastně věnovat tomu té gastronomii jako organizačně, manažersky, nebo jak se to říká? No, tak my jsme vlastně s Janou mojí založili Pražský kulinářský institut, školu vaření a... Pražský kulinářský institut. Ano, to je nejstarší škola v kurzu vaření u nás, no. Vidíte, Vilmo? Kuřata děláme, slepičí polívky. Ale počkejte, a ten kulinářský institut, jak to funguje? Jakože tam přihlásím? Ano, přihlásíte se, my jsme na vás vlídní, vy nám pošlete prachy. Jo. Jak dlouho jste na mě vlídní? No pak už pořád. Přeci. Pak už pořád, ne, ale tak... No tak... ne, tak počkejte, tohle je důležité, to, co jste řekl, protože pravidlo restauratéra nebo člověka, který se věnuje gastronomii jako takový, číslo jedna je to, že mě dneska přijdete ke mně do kurzu nebo do hospody, tak fajn, no, tak jste peněženka, že jo, nosítko peněz, jo. Já ale udělám všechno pro to, abyste se mi vrátil zpátky. Ano. Čili já už na vás budu do smrti hodnej. Ano. Ano. No ne, no ne? Jako... Jo. Nevím, jestli k vám půjdu, no. Jak dlouho to trvá, ten kurz? Hele, záleží... Kolik zaplatíte asi? Ne, no, na tom nezáleží. Ne. Ne, na penězích to, o těch to není, ale záleží... Počkejte, je, že jo, ale... No jako, tak. Ne, ale teď se Vilma ptala na něco jiného. Vy jak hrajete ty různý postoje, tak s tím máte trochu bordel, protože před chvíli jste říkal, jste peněženka, nosítko, chodítko. Ne, o peníze nejde, jako, ale... Ne, záleží samozřejmě na tom, to, co... Pardon, pak si to doma puste schválně tohleto. Ne, záleží na tom... Ne. Jo, kdybyste se mě mohli věnovat taky, půjdete, jako... Ale... No ne, tak já... Vy jste byli tak laskaví a věnovali se mě. 6 hodin... A jenom jednou tam půjdu takhle a vrátím se s čím? No, vrátíte se s tím, že jste tak nadchlej, že chcete nadšený. Ještě... Nadchlej to jako nadmutej, trošku nadšený.
nadšený. Dobře, náš zákazník nás... Tak přijde ten nadšený, my si řekneme, ten Honza byl minule tak nadšený. Na to mě bude jedno, budu sám doma bez těch prechů, ale co budu umět? No tak nejdřív nás poříte, že jo? Ne, to ne, já myslím, když už se vrátím od vás. Jo, takhle. No, budete úplně nadšený a jo. Vlastně... Já budu tak nadšený, že zapomenu, proč jsem tam byl vlastně. To bylo bago. 3 litry pryč, ale lalala. Tak to budete asi do jiné školy, ne za 3 litry, ale... Vy jste mi řekl na otázku, počkejte. Co si přinesu 3x, že budu nadšený. No tak. Dobře, tak počkejte. My říkáme, já vás nenaučím vařit. Já udělám ale všechno pro to, abyste vaření porozuměl. Aha. A to je vlastně daleko důležitější, než že tam zamícháte, já nevím, slepičí polivku. To mě tam vlastně celý den budete muset tohle vysvětlovat. A dostanu tam najít, když tam budu? Si to snad najdu na webu, ten váš No ne, tak já řeknu jídlo a... Jak se to jmenuje, teda kulinářský institut? A napište prakul.cz a pojď... Prakul.cz? No Prakul, P-R-A-K-U-L. Prakul, jo. No. To zní jak ten váš proart, Prakul, proart. Prakul.cz, jo. Jo, tak se podívejte, na co půjdete. Tady to mám obsazeno. To znamená, že ten kurz je obsazený už, tak budete muset hledat dál. Ale to je firemní kurz, já tam nechtěl. No, no tak na firemní kurz... No, kurzy vaření, no. Červen. No, tak tam jdu, červen. Obsazeno. Kurzy vaření, 5. středa. Tak co? Pavel Vacek, no, detail jasný. Kurzu. Tak co je detail kurzu? Místo konání, kulinářský institut, detail kurzu. Registrovat jako náhradník. Ale my to budeme muset zjednodušit, ten web, koukám. No, tady. No to ne, já jsem si našel začátek června, 5. Podrobnosti. Dobře. V podrobnostech jsem dozvěděl detail kurzu. Když kliknu na detail kurzu, tak mi to dá další, tak je obsazeno. A tady jsem našel na celý červen až 18. se dozvím, že 18. Mě tady je, jak uchvátit ženu gastronomii. Jo, tak to je můj kurz. To je 13. A to je druhý díl? No jasně, já jsem si jak nechal... Jak uchvátit ženu gastronomii, ano, 2. A kde je jednička? Jednička už... Tak my to střídáme. A byla loni. Ale houb... Ne. Jak je to? No, ale nemusíte jít na jedničku. Velký burger kurz. To je velký burger kurz, anebo velký burger kurz. Velký burger kurz, anebo velký burger kurz. Jak říkám... A nebe a rudy. Ne, ale tohle je skvělý, teď mi parkuje zase u mě jedna přednostní myšlenka, že to budeme muset hodně zjednodušit pro některý. Tam tu dopravu těch myšlenek budete si muset nějak srovnat. Ne, to že vy máte na tom parkingu pěkný bordel. Ne, teď přišla nová, že budeme muset zjednodušit kurzy velký burger kurz, nebo... No, protože vy máte napsáno burger celý velký máte jenom velký V, a když to tak dáte, tak to může být, že to je kurz, jak dělat velký burger. A nebo to může být obrovský kurz o burgerech. A tohle je na tý gas... No, čili máte tam bordely v tom jídelníčku, no. Tohle je na té gastronomii nádherný, že vlastně... Tohle není, to je čeština, to není gastronomie. Začínáte znova. Já s burgerem nemá nic společného. A vy píšete knihy, jo, tak to bude pěkný, ale... Hele, dobře, my kvůli vám opravíme velký burger kurz, ale jak uchvátit ženu gastronomii, to jsou kurzy, které... A to vedete vy, jo? Ano, tak to vedete. Já... Jaký je začátek? Mně stačí začátek. Dobře. Já bych chtěl, aby ten začátek... Rychlej nástup. Pán ve všechno mám, co je potřeba. Jasně, že jo. Dobře. Vážení pánové, já vás dneska nenaučím vařit. Já vám ale vysvětlím, jak vy sami ke konci kurzu budete umět říct svým jídlem, který se naučíte vařit, že si vašich hostů vážíte.
Ne, já chci uchvátit, ne vážit. No jasně, dobře. Vážím si kde koho, ne, uchvátit. No ne, tak jako... To znamená, ona musí pustit příbory, Honzo. A to se stane. A já řeknu, salát, viď? Ne, vy nebudete říkat salát, viď? Vy řeknete jako... A ona řekne, Honzo, ty kujone. Promiňte, ale... No jasně. Kujone, to no jsem neslyšel asi 50 let. No. Slovo, kdy mě řekla kujone, nějaká babička, kujone. Ty jsi kujon, dáš tak si já, bujon. Co vám Ivana doma řekne? No Honzo, ty kujone. Ne, mně stačí to nejvíc je Honzo. Ani nemůže mluvit. No, ale zasažená teď... tím gastronomickým... No moment, teď jsi to řekl obličejem, jako kdybyste dostal dudku s výstrahou, to je blbost, jo? No, ale vysvětlete mi, jak zaútočit gastronomicky, abych ji uchvátil. Okay. Zhruba. Co tam v tom kurzu? Nemusíte mi ho popisovat celé. Jo, já vám to popíšu. Ale stačí úvod. Největším hrobem nás mužů v kuchyni je naše vlastní fantazie. Jo? A no ne, jako vážně, to je průser. Chlap v kuchyni to dokáže být průser. No to je, ale já tam nemám, já spíš tam hledám. Dobře, přeskočme tohle. Nicméně, já říkám, pánové, já vás naučím. Budeme dělat, dejme tomu, lehce pikantní omáčku, jo? Nechte mě domluvit. No, ale omáčka, lehce, to znamená příloha, maso. Ale, ježišmarja, příloha, vy to máte naučený. Jak... Já vím, a já budu 5 hodin vařit, pak ji neuchvátím, takže já potřebuju rychle vidět, jak jsem na tom. Něco musím naučit, abych mohl uchvácovat. Já vím, ale já potřebuju rychle vidět, jak jsem na tom. No, takže to já nebudu dělat 2 hodiny omáčku, ona ještě řekne, co, proč to tak trvá. A já vím, že jsem to prohrál a ještě 2 hodiny budu vařit. Princip je jiný. Budeme dělat omáčku, bude lehce pikantní, pánové, ale lehce pikantní. To znamená, já vás naučím sexuálně pikantní omáčku, jo? Milostně předehrovou pikantní omáčku. Řekněte mi, co budu říkat té ženě, když budu vařit. Ne, drahoušku, potom nebudete mám tu brkev, nic, celer, protože... petržel a všechno to nastrouhá. Neprozrazujte to dopředu, miláčku, mám tady dcere. Ne, tak jako, ale to mě poraď, tady to je součást toho vaření. Přece já jí neřeknu, posaď se něco, uvidíš. Ne. Vůbec ne. Ne, vy potom zavoláte. Ivanko. Ale Ivanka tam nebude, ta je uchvácená. Tam budu zvát svoji ženu, jako. Tak, jak často doma vaříte? Vůbec. To neumím. Roman Vaněk! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Klára Kloudová. Dobrý večer, Kláro, ještě než spolu začneme rozhovor, chtěl jsem se zeptat, máte ráda jídla s omáčkou? Ano. Máte? Mám. Jo, dobře. No tak jo. No, takže, ale... Klára Kloudová, která přišla jako člověk, který se věnuje tantrickým masážím. Můžete mi říct, co to je tantrická masáž? No mě by zajímalo, jestli vy víte. Nevím, protože... Vůbec nevíte, nikdy jste nebyl? Ne. Opravdu? Ne. A já nevím, co to je ani. Dobře, takže a víte, vás to rozesmává? Ano. Se smějete jako on s omáčkou, tak no, protože tantrickou... jsou lidi, kteří mi neříkají pravdu, že? Tak se to řekneme třeba v zákulisí, jestli jste byl. Ne, já vám tomu život přísáhnout, jestli chcete. Tak klasickou masáž znáte. No znám, taky mě to nebaví, no. No tak tantrická by vás právě bavila. Ne, ale tak proč se říkáte, jaký je rozdíl mezi masáží normální a tantrickou? Tak normálně je taková jenom na to uvolnění, ty svaly, bolest. No, mačka je takhle, no, tak. Rukce, nohy a tak. Ale při té tantrické masáži vás třeba ten člověk i hladí, obejme, chytne za ruku. To bych nechtěl asi. No mě to je jasné. Tak spíš ta erotická možná pro vás. Tam je ta kategorie, no, je to jo. No jasný. Jo. Ale co jste říkala? Že tam je to právě to rychlý. Rychle se najíst a rychle i... Jako v té tantrické masáži? Ne, při té erotické je to rychlý. Jo, při té erotické masáži. Tak proč se tomu říká tantrická, když je to erotická?
Není právě. Není. To je a čím se liší teda tantrická od erotická? No, tantrická třeba trvá 2 hodiny, 3 hodiny. Dobře, nadejme tomu, že já to neznám, přijdu, řeknu, že bych si dal tantrickou masáž, tu nejlepší. No, to je u nás jediné. No, ale ne, já myslím, jsou nějaký kategorie, ne? Protože no, kolem takhle. Mě všichni chodí na masáže a vybírají si a volejíčky a takovýhle. No, je tak to hlavně podle té délky, že jo? Můžete jít na hodinu a půl nebo na 3 hodiny. A kdybych šel třeba, to je nejdýl na 3. No, někdo dělá třeba i na 4. Na 4, dobře. No. A kdybych si dělal tu 4 hodinovku? No, to je poloviční úvazek už. Jo. No. Že jo? Ale rychle se předtím najíst. Pardon. No. Slyšela jste, jak by uchvátil ženu, no? Tak si představte. Představte si, že přijdete na tu masáž, tam si před tou masáží sednete a povídáte si s tou masérkou, proč vlastně přicházíte. A proč bych jí to řekl, abych řekl, namasíru mě a o tohle se nestarej. Ona se o to stará právě. Co je? Tady je ta vomáčka, co jste si říkali. Oni tady opravdu dali vomáčku, no. Já ji nechám Vaňkovi. No tak dobře, a proč bych si s ní povídal? Přece se přijdu na masáž, tak je jasný, že mám chuť na masáž, když no jsem tam přišel. No právě, že ne, protože je to intimní, tak se zajímáme pro to, jak je to intimní? No protože tam je celotělová masáž. No, a třeba to i znamená intimní partii. No dobře, tak tě masíruj, ale jako přece se mě nemusí ptát, proč jsem přišel, když jdu na tantrickou masáž, tak jasný, že chci celotělní masáž 4 hodinovku. Právě, že to je jasný. My si musíme nastavit nějaké hranice a třeba někdo přichází s tím, že něco chce řešit. Ne, jo, já jdu na masáž, já nic řešit nebudu na masáž. Půjdu na radnici, když budu něco řešit. Dobře, takže tohle masáž pro vás není. Ale já vás naučím, jak ji třeba dělat někomu jinému. Já nebudu nikomu masírovat. Tenhle mě bude dva do omáček, vy do masáže. Budu doma kradlena tady. A co to na týženě budete dělat? Vaří týden budete... Řekněte mi, ne, já chci vědět, když tam přijdu, řeknu, chci tantrickou 4 hodiny. Co mi můžete nabídnout? Během té masáže? No kdy jindy? Já bych řeknete jako zítra nebo co? No, tak... Já přijdu na masáž. Dobře. Řeknu 4 hodiny tantrickou. Co mi můžete nabídnout? Tak, prvně začneme právě tím rozhovorem. Tomu se prostě nevyhnete, jo? No, tak dobře. Třeba to uděláme raz, dva, ale potom půjdete do sprchy a pak jdeme na tu masáž. Já půjdu do sprchy, já přišel osprchovaný. No, tak ještě pro jistotu. Ono... Ještě pro jistotu. No, tak jo, myslím, dobře. Že nejsme jistý, chápete. Dobře, no, ale tak ten rozhovor bude o čem? No právě, proč jste přišel, jestli už jste někdy byl? Nebyl. Jaký máte hranice? Jak hranice? Jak... To známe všichni, jaký máme hranice. No, ne. Právě, jako ne. Osobní hranice. No, kde se můžeme dotýkat, kde už ne, co je moc, nebo jestli je něco, co je vám nepříjemného třeba. No to řeknu přitom, já to bolelo. Ne, to právě ne. No co ještě tam je to rozhovor? My používáme různé pomůcky, předměty. No to si dějte, co chcete, mě nebo masáž jako. No jenom, že ta masáž není jenom jako rukama, ale používáme třeba hebky, nějaký předměty a tak. To se hebky, tady můžeme předměty? Nějaký, no můžeme se tady nějaký ukázat. Jaký hebky? Budeme vás hladit. Tady slepí se hebka. Jakože mě vezmete nějakým pírkem, takhle, nebo... No, třeba králíkem. Ne. Ne. Jste se přišla úplně tady rozdovádět, ale... Tak no, to nebo opravdu, králíčí kožešinovou rukavičkou například hladíme. Králičí. Nebo pštrosím pírkem. No dobře, to já budu takový polol limbu, mě to bude jedno, ne? Že hlavně, že mě to bude hezky šimrat. Přesně. No, hlavně, tak to mě do toho, co to je, no. Tak. Potom třeba i prohříváme tělo hebkýma ručníkama. Podehříváte. No, to děláte, no, do, no to bych, je dobrý. Tím promasírujeme. No. A potom jdeme na tu olejovou masáž celého těla. Olejovou masáž celého těla, no. A no. Může, ale nemusí tam být i masáž intimních partií. No tak proč by nebyla, jako? Jo. Tak já tam nebudu 4 hodiny, jako. Kvůli rameni, hele. Je mi to jasný. No. Takže ve vašem případě bude intimní masáž. No intimní můžeme... masáž 4 hodiny, tantrická. No jasné. No, no tak přece... Já vám potom něco ukážu, nějaký techniky třeba. No tak mi řekněte techniky, no. Ale prvně vám dám tady dáreček. A dobře. Potom půjdeme na ty techniky. Dobře, tak děkuju mockrát. Jo, to je nějaký ten hebký předmět, jo? No, to je ten králík.
No králík, to je takový to leskimo, ne? Králík, prej. To je umělotina. Není, ne? Je to úplně... No a tím právě můžete uchvátit tu ženu. Když ne teda jídlem, tímhle? Omáčkou, no tak aspoň tím. Můžu si to zkusit? Můžete. Ahoj. Ty bych přišel doma. I už je. Tak takhle teda ne. No řekne, co děláš, ty kreténe. Tohle bio tělový a masážní olej erotika. Ještě, že je bio. Ale i tak nepoužívat. Abych nedostal vyrážku nebo no, právě, něco. Právě nepoužívat na intimní partie. No mohla by být ta vyrážka. Tady je napsáno smyslný masážní olej pro hezké chvíle. No. No to jako až půjdu pak domů, nebo až budu sám doma, tak si dám. Jo, to je vlastně na takový sebepočochnění. Že si dám ten gel, pak se takhle pomazlím jako... No ne, tak máte doma ženu, tak... No když není doma, tak si vytáhnu tuhle soupravičku. No tak... Dobře, no a teďko teda to máte ty předměty. Tohle je jeden a máte něco ještě méně otřesného? Jenom hůř. Dobře, tak ještě jedno tak, na, tak podobně. Že vy máte tady nějaký vercajk, jo? Jo, tady je to pírko. Tohle ještě dobrý. Tohle, ale za chvíli vytáhnu něco horšího. No to uvidíme, co. Dobře, tohle ještě ukažte, zkuste mě trošku obývat. Jo, to je... Ono mě to i rozesmává malinko, to je dobrý. Ukažte, pušte mi to. To je... Jo, to je... A to je pravý, tohle není leskymo. To je pštrosí, ale to je všechno pravý. Vám to taky dělá dobře? Mě to dělá... Mě to dělá dobře, ale i na jiných partiích. Maněk potom to užijí. Nejenom obličej. A teď mám vytáhnout teda tu echt pomůcku? Nebo... No, máte výhružný obličej úplně. Že já nevím, jestli vám dám dát svolení, ale já jsem chtěl vidět všechno o tantrický masáži, tak ukažte, co máte. No to ono je už je to spíš ke kurzům. Jako já jsem... Já dělám i kurzy. Já vím, ale já bych přišel na masáž dobře. A dostanu kurz. No jenom, kdybyste chtěl, ne, samozřejmě, jdete na masáž, kurz... máte masáž. Dobře, a kdybych chtěl... už byl u mě. No, ale... No, to je omáčkovej král, hele. Ale já kdybych chtěl kurz, tak bych chtěl kurz na to, jak dělat tantrickou masáž. Třeba. No, tak já už to zhruba vím. A nebo, jak třeba na různé předehry, jak se jako zblížit doma, jak komunikovat o sexu, a nebo... Jak, jako předehry? Jak intimně masírovat se třeba, jinak. Různé techniky. Uh-huh. Jo. Můžeme si tady dát lekci? No to bych tady nedělal, ale... Zkuste to jaksi popsat normálně, tak předehry o tom všichni víme, že předehra, že jo. A to se tam víme u vás... všichni. No a u vás se to učí něco speciálního? No oni neví právě ty předehry. Kdo? Lidi. Hodně lidí, no. Jo, aha, ne, tak to... No jasně, já dokonce tak... jsem nejsilnější v předehře. No protože... Věřím tomu. A to je i s muzikou, se vším, to jako předehra, super. Jak se patří, no. My mu to můžete někdy ukázat. To představení už pak slabší, no. Ale... To dopilujeme, to nevadí. No, no, dobře, tak to se tam učí. Ale vy jste chtěla mě ukázat ještě nějakou něco? Jste říkala, já to vytáhnu. No to už právě přicházím, ale k těm kurzům. No dobře, tak to je kurz, jo. Jo? No tak jo, no tak ukažte. Takže už znáte masáž, řeknete si wow. No wow si neřeknu, já si řeknu pane, jo, anebo, jako jak říká tady kolega Staročech, vy jste kujon. A nebo řeknete, to je hrozný chození kolem omáčky. Jo, jako pro kolem horký hodiny, kaše, ježiš, jo. Mario, no. To je omáčky kolem toho, ano. No, tak dobře. Už byl u mě, no. Zázor. Může si jít taky tohle? To je pro tyhle typy, jako je tak pan Vaněk, jak dělá. Budete mít co dělat, aby vám to vrátil. Chtěla jsem říct, že jich tady jakoby víc na ukázku jako nemám, plyšových.
Na to stačí, no tak já to beru, že to je plišový, tak pro děti jak dělaný na výuku, jo, taky. Nebo tak, no. Ale můžou teda... si s tou udělat kasičku, nebo tak. Nebo polštář. Polštář. Nebo polštář. No, takhle dadáme, no, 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 no. A víte, jak se to jmenuje? Jako já nevím, o co vám teď jde. Jestli myslíte ten předmět, nebo co znázorňuje? Co vidíme? No, to tady nemůžu vyprávět. My jsme jako takový korektní pořad zatím ještě. Já taky. No, jo, to je vidět. Já no. Jsem taky. Jste se na to těšila. No. No, tak to je vulva. No, to jsme tady probíral nedávno, a tady měl nedávno tu... Že jo? Já tady mám pořád tyhle ty odbornice a taky pornoherečku a všechno. Já jsem v tom kovaný. Já jsem zapomněla. Děkuju. No, ne, já to budu můžeme přednášet. Můžeme, no, dobře. Tak pokračujte teda dál, když už to znáte. Prosím vás, já jsem se ptal na tantrickou masáž a vy děláte, že chci studovat chirurgii, nebo co? Jako tak mluvte dál, tak co dál tady? No, to tady nebudem probírat. Ne. My na tom mě zajímá masáž a ne nějaký vaše kurzy, no, anatomie. Ale tak já vám můžu ukázat třeba, co i během té masáže. Když dojde na intimní masáž... Takhle, pokud jde o vulvu, to se mě netýká. Čili to jste vytáhla nevhodnej jako hadě. Počkejte! Pro mě je to tak na kopání, jako. Můžeme si tady s panem Vaňkem zakopat. Si dáme bago, ne? Já to na vás za chvíli taky vytáhnu, nebojte. Co? Tady to začíná být hustý. Dejte to pryč, tohle, tohle, a dál. Jste celá šťastná, že máte tady to. Vypadá to jak kulich, jako takový. Klára Kloudová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanou Bůl tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.